sra. Myslím si, že to je. Jo, bolo, mají ty slova, určitě. A tady přestaní křičet. Kde je vlastně Baldy? Tamhle? Ne. Já jsem ho, kde jsem ho stopnul? Já už ani nevím, kde jsem ho stopnul. Si toho teď leknu. Ježiši, čau. Tam je tamhle. Ne, let's play ne. Dámy a pánové, já jsem u dalšího videa. Dneska tady máme hru Baldy's Basics, jen tak jsem chtěl... Jo, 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 já jsem úplně zapomněl, že to má být červený. Aha. Já jsem prostě hrál jednu hru a chtěl jsem to vyhrát, ale chtěl jsem už natočit video, takže jsem to už zapnul prostě u sedmi notebooku. Why not? No, why not? No, bé. Co to teď bylo za zvuk? My si jinak zapneme flash a říkáme to dohrát a můžeme začít novou hru. Co to, to je v té hře? Ne, to je venku, ježiška. To musí něčí pes. Ne, nemáme ani psa. Ale to fakt, co to, tak, ty to ani seklo. Takže, bum, a půjdu za nějaká. Viděli jste, tady byl ten exit a objevila se tam ta písouda, tam ten automat s těma písoudama. To by mohli vyjáři ještě opravit. A jo, a tady jenom, tam zmizel, tam, nebo to jenom 1, 3, 2, že tam je takový prostě, tam je něco, prostě takhle, tam je prostě jako něco tam napsáno na té tabuli, ale ona tam je prostě ještě jedna tabule zvenku, což je vidět u tady toho exitu, já nevím. A možná jenom, a ne, to je jedna dvojice, tak možná nám no, na mobil by to, no, a to by na mobil by to nešlo předtím, no. That's me! Zadáme teda novou hru. A my jdeme. A něco si chci... A jinak na konci videa vám ukážu, jak si stáhnout Baldyho, jak jako si ho stáhnout, že to si nedokážete, to je moc rychlý už na mě teď. Co? Ten zvuk jsem nikdy neslyšel. Co to bylo, lidi? A co jsem? No jo. Pojď sem. A nemůžete si to normálně stáhnout, třeba víte, jako je třeba na tom. Třeba je, jako je na tom. No na čem? No třeba je, no, ježiši. Obchod Play, tam to nejde, tam to nejde, tam musím, že musíte stáhnout na Google, to nejde jinak. Čili, co tam bylo za příklad? Takže bych vám to moc rád ukázal, ale já nevím, jestli to... Jo, to jsem zase mohl ještě vypočítat, já jsem si myslel, že už je to ten debilní příklad. No, je to první notebook, no jo, vlastně. A tady už bude ten poslední, tady už bude ten poslední zkažený. Já nevím, ale prostě když jste třeba koukal na nějaký animace Baldyho, a tak to mě to totálně i to, protože první notebook jde a oni to mají třeba, že buď dva notebooky jdou, což ten druhý už nejde, a až ten třetí nejde, nebo že ten první už taky nejde, což mně přijde úplně jako debilní. Počkat, že tady už je ten příklad, počkat, že už je tady ten příklad, ten blbej. Jako myslím, no, ano. Počkat, já to zkusím vypočítat. Dejte mi chvilku, já to jenom vypočítám. Už vím, takže počkat, jak to bude. Jak to bude. Plus, takže plus. Musíme tam dát plusko, lidi. Jo, takže, kde je plus? Tady. Plus, ne, plus. Závorka, tady ta. Závorka, velký X. A je tam ještě k tomu. Ne, já jsem to vymazal! A plus, tady ta závorka, jo, dobrý, a velký xko, a teď tam bude ještě, a ještě tam je, tečka rovná se, jo, lidi. Tečka, what the f... No, no tak počkat, zkusíme to takhle. Takhle, teď tam je tohle, že jo, a tam je velký x, tečka, kde je tečka? Tečka rovná se, kde je rovná se? Tady. Rovná se, a to je všechno. Jo.
Tak nic no. To zkusil vypočítat. Tak samozřejmě, já vím, že ten příklad nejde vypočítat a ten a tam cokoliv napíšete, já to vím, že to je špatně cokoliv, ale já zase si jenom chtěl udělat srandu. Polďáku, to, co jsem přečetl, jsem vypočítal, ale to, co nejde, tak si nech ty svoje blbý příklady a ty svoje matematický debilní příklady, které nejdou vypočítat a strci je třeba do půd a ty, co jdou, tak mi je dávej, protože, pojďte, tahle ten jednoduše jde, no, ano. Nebo nejde vlastně? Jde. A ježiši, co to je? Já bych tam napsal toho, ale zajímavé, tak třeba tam napíšeme teď osmičku, protože tam ta je taková jediná, co jde vidět, vidíte, ta osmička před tím pluskem je jde vidět a tak zase nic, vidíte, prostě to, no to ne, to je jedno. A já vám ukážu, já, no running the house, jak to? Jak to, že no running the house? No už, a jak to až teď? Detention for you. You learn. Oh, gazeta. Já ji nemám, bohužel. To je no. Bolded. Principle of think. Got a sweep. It's a bully playtime. Let's play. Arts and crafters. To je ta ponožka. Až červený čas něco začne dělat. A jo, vlastně tady ještě není first prize, jo, tady v té verzi ještě není first prize. Jo, tady by přelétla, ne, jak flash, jako já vžum! Let's run, nebo počkej, proč je neříkej, ona má říkat let's play, a proč říká, jako, já ji rozumím, let's frame. Že jíte? Jako let's frame, kdyby říkala, je to fajn. No, zajímavé. Zajímavé. Počkej, co jsem tam myslel? Já už píšu rovnou příklad, protože něco vidím, že to jde do mínusu, tak to rovnou píšu a já se to ani neskontroluji, teď zase no. Já se to prostě neskontroluju, jaký je příklad, protože já nevím. A já bych chtěl od vás vědět, jestli máte rádi, když to takhle počítám a snažím se to... Aaaaaah! To smí? Pojde. Let's me grab. Ty říká něco jinýho, něco it's mine. Ne. A já fakt nejsem blbej, že toho, jak to říkám, to říká ten. Já nevím, jestli to mám počítat takhle normálně, jestli jste radši, když to počítám jako normálně, nebo když dělám tohleto a jenom dělám nějaký teorie. Já bych to od vás chtěl vědět. A proto se otevřený okno, když jsem ho zavíral. Let's frame, určitě! A já vím, že to je let's play, ale... Nevím, mě to tak přijde. Kde je ten subject? To tam nebylo napsáno subject, tak já nevím. Je to object? Je to jako objekt? Nebo jako subject? Ne, já jsem si fakt... Dobrý den, pane principále, dobrý den. A dnes... A co... kolik máme dneska hodin? No tak asi tak... 18 A to si ze mě děláte L. Ne, nedělám, protože toto je divná škola. Tak já z ní odejdu. Ne, to nesmíte. Proč? Protože tohle je... Ne, že je... Protože? Co to mělo být? Protože to je škola. A jaká? Vysoká? Ne, základní, ty koko. E? No dobře, tak vy jste taky... co, teď jsem se do toho zamotal já sám, okej. A kde je vůbec Gota Sweep? Nikde, já jsem ho uklidil. Principále už dost. A teď jsem ho slyšel, no on šel zametat. Tak proč se ho uklízal, když šel zametat? Já nevím, já si to prostě dělám srandu jenom. A nic nedělám. Jo, aha. Hele, čau, exite. Jsem hranou tady, exit. Play with someone. Ne, žádný hraní nebude. A tedy, you are here. Aha, tady je mapa. To jsem nikdy ne... A ono, já vím, že jsou 4 exity už, ale vím to. A já vám ukážu hack. Pokud na mobilu chcete... A nechcete hledat ty 4 exity. Prostě u něj stůjte, dokud tam nebude tady ta mapa. Potom k němu přijďte.
a jenom už na něj dojdete. A máte gratulations, you won. Takhle jste ohekli celou hru a nemusíte vůbec hledat po celý mapě ty všechny exity. Takže dámy a panové, já nevím, kolik to má minut. 10 minut, já si myslím, že vám tohle musí stačit, protože já kolik je hodin? 9, 11, takže 9 hodin, no, bude za chvilku čtvrt, no, nevím. No, možná si dám jenom kratší loučkou hru, pokud mám ještě dost, no, mám trochu místa v ořiště, tak si dám ještě malinkou hru, a fakt malinkou. Co to říká? Něco na Outbox, ale já fakt nevím proč, to jsou ty dveře, to říkají. Monet by no zíper YouTube můžete nahoře vidět. On se tam seklo. No tak máme seklou hru no celou. Je, já jsem ho nasral. Promiňte za prostý slovo. Ježiši. A teď jsem to fakt nechtěl říct, ty vogo. To je prostý slovo. Teď mi to fakt ujelo. Omlouvám se, teď mi to opravdu doopravdy ujelo a já jsem to nechtěl říct. Pane principále, už jsem tady další den a ty všechny příklady jsou pokazený, jo. Nepískejte se tam. No, já se pískám, protože tě neposlouchám. No, tak mě poslouchejte. Proč, řekněte tomu Bodymu, že proč jsou ty všechny příklady pokažený. Pokažený, no. Protože jsou pokažený, protože... Ty jsi neposlouchal, kdo to byl. Let's frame. Dobrý den, nebo teda... Dobrý den, teda na shledanou. Cože říkal jsi? Protože já jsem byl skoro rychle, jak jsem princip a on je jenom o trošičku... Detention. Já si myslím, že tady tím bychom to mohli zakončit dvoumi notebooky, protože já fakt, já tady budu mít potom kamaráda a, no jo, ano, opravdu za chvilku přijde kamarád, takhle na ráno přijde mi kamarád a já s ním chci, já si prostě s ním budu hrát a víte, do kolika? Do pěti, já jsem to nechtěl, to chtěl on, ale já jsem to přijmul, tak aspoň si můžu s ním hrát, jo. No já samozřejmě, tak pro vás chci taky natočit nějaký video, že jo. Já už chci jít ven. Nebo ne? Promiňte Boldiáku, ale... promiňte Boldy, ale proč máte ty příklady pokažený? Tak nic. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář, sdělejte video. A zatím čau. Education and learning. That's me.